Nevím, proč mě to nenapadlo, už když jsem točil video o mém názoru na Civil War a o tom, kdo měl vlastně pravdu, ale existuje Marvel What Comics, kde je ukázaný, jak vypadají různý jiný konce Civil War. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. Samozřejmě, že podobný příběhy nemůže vyprávět nikdo jiný než Watcher, jeden z tajemných pozorovatelů Marvel Univerza, který se potkává s Tonym u hrobu kapitána Ameriky. Pokud to nevíte, tak kapitána Ameriku těsně po Civil War oddělal Crossbones na příkaz Red Skala. A Watcher řekne Tonymu, že teď má ducha, který ho bude strašit za jeho selhání. Tony se brání myšlence, že by to byla jeho chyba a Watcher se rozhodne, že mu ukáže, co se stalo v pár jiných vesmírech, aby mu tak trochu zlepšil náladu, ale zároveň srazil hřebínek? Něco takového, nejspíš prostě jenom nerozumím tomu, jak uvažují vočři. Každopádně v první realitě, kterou budeme sledovat, Tony nebyl při jednání o zákonu o registraci hrdinů vůbec naživu, protože ho už nějakou dobu předtím zabila injekce viru Extremis. Extremis, prostě virus, v podstatě viděli jsme podobnou událost ve třetím Iron Manové, ale to teď není podstatný, Jednoduše Tony je mrtvej a jeho smrt hrdiny semkla na nějakou dobu. Ale to neznamená, že by nedošlo v podstatě k těm samým událostem jako dřív. To samozřejmě znamená, že po Halkově řádění ve Vegas stál před komisí, která poprvé navrhla zákon o registraci Kapitán Amerika. No a na poprvé se mu povedlo je přesvědčit, že to není dobrý nápad, ale. Pak Nitro vyhodil do vzduchu Stanford a stejně jako na zemi 616, ani v téhle realitě vláda na podruhý nehodlala ustoupit. Kap se kvůli tomuhle rozhodnutí docela dost vstekal, ale nebylo mu to nic platný. Navíc bez Tonyho se prezidentská spojka hrdinů stala ze slečny Hillový a velitelem Shieldu se stal Henry Girich. A ani jeden z těchto dvou není v jádru špatný člověk, ale oproti Tonymu nemají zrovna moc velký pochopení pro situaci v jaký se hrdinové momentálně nacházejí, protože jsou to primárně vojáci, kteří poslouchají rozkazy. Steve se teda sejde se všema jeho supráckými kolegama a vysvětlí jim, co se vlastně děje. Pochopitelně, že bez Tonyho nemá druhá strana argumentu moc velký zastání a přestože Reed a Hank Pym se snaží zabránit válce, tak ostatní v celku souhlasí s kapem, že je potřeba udělat, co bude nutný, aby se nemuseli registrovat. Vláda v čele s Henry se už taky připravuje na to, že udělají cokoliv pro to, aby donutili hrdiny se registrovat a to pro ně momentálně znamená připravit se na odpor. A protože nemají žádný super hrdiny, které jim by mohli věřit, vyrobějí si hromadu sentinelů. Na finální schůzku hrdinů, zrovna když Kap všem vysvětluje, že je úplně v pohodě, když nebudou bojovat, protože i jemu se příčí postavit se jejich vlastní vládě, najednou přilítne hromada sentinelů a přestože jejich základní program jim velí zajmout hrdiny živí, jejich robotím hlavám velice brzo dojde, že to tak úplně nepůjde a začnou dělat všechno pro vítězství. Spider-Man je zabit s bloudilou střelou a Sue Richardsová se až moc stará o to, aby ochránila ostatní, takže to s ní taky nedopadne dobře. Teď bych nějak nechtěl hejtit kreslíře tohle komiksu, ale vážně bylo nutné nakreslit tu Reed, dělá tyhle ksichty. Jak má pak člověk ten komiks brát vážně? No, o chvilku později si Daredevil všimne, že jeden ze Sentinelů, který ho zničili, aktivoval sebedestrukci. A při výbuchu umře jak Daredevil, tak nějaký další hrdinové, ale to je dohromady jedno. Pro vládu je tohle velká výhra i. Prohra zároveň, protože veřejnosti se ani trochu nelíbí, že kvůli kusu papíru začaly zabíjet hrdiny, který je tak dlouho chránili. A tak vznikne projekt Sentinel One Strike Force, který je vede Rowdy. Tahle úderná jednotka využívá většinu technologie Sentinelů, který jsou zapracovaný v mech oblečcích, takže ovládají živí lidi a ne počítač, což by teoreticky mělo zajistit nulový ztráty na životech při dalších střetech. Zbytek hrdinů se mezi tím schová v jednom ze safe houseů Nika Furyho a Cap vzpomíná na Tonyho, říká, jak by bylo super, kdyby tu s nima byl, protože přestože měli často na věci rozdílný názory, tak to byl čestný chlap. Nicméně vzpomene si na jeden dárek, který mu Tony poskytnul a rozhodne se, že do příští akce potřebují veškerou polebnou sílu, co můžou mít kdy Dispozici. Hrdinové inspirovaný Tonyho dárkem a samotným kapem rozdrtějí Sentinel One Strike Force při každý příležitosti, která se jim naskytne, až jednou kap rozbije jednoho mecha a uvnitř najde vlastně vyděšenýho mladého kluka, který mu před chvilkou řekl, že je zrádce a Pochopí, že bojují proti lidem, kteří prostě jenom chtějí sloužit Spojeným státům a nerozumějí tak úplně tomu, v čem je pozice vlády špatná. Hrdinové si teda rozhodnou, že přestanou s touhle otevřenou válkou a místo toho budou dál jenom zachraňovat lidi, kde se dá. A když se ukážou sentinelové a začnou jim dělat problémy, tak se prostě stáhnou do stínů. Jenže s hrdinama bez pravomocí mají padouši pochopitelně mnohem víc šancí udělat pořádný bordel, protože sentinelská Strike Force není ani zdaleka dost silná na to, aby je zastavila. Hrdinové pořád pomáhají, kde můžou, ale Amerika se stejně změní v jedno velký bojiště a vláda prohrává. Jenže Henry Girich má plán. Dostal se totiž k Thorovu vlasu, který mu Tony Stark i k té klonovací technologii, kterou využil v Civil War, takže klonuje armádu Thorů. Jsou sice jenom z 20 až 30% tak silný jako původní Thor, ale to pořád znamená, že většinu hrdinů strčej hravě do kapsy a navíc jich je hrozně moc. Takže armáda Tóru začne nakopávat prdele hrdinům, padouchům všem a dělají to dost bezcitným způsobem. Spousta dalších hrdinů teda umře při bojích Story a Roudy mu se celá tahle situace přestane líbit. Nejdřív si stěžuje Giričovi, ale ten už dávno jede v režimu účel světí prostředky a nezajímá ho to. Roudy pak ale najde spojence v Hillový a dohodne si sraz s kapitánem Amerikou, aby konečně dojednou mír. Jenže se ukáže, že to celý byla léčka od Giriče i Hilový, který vtrhnou na scénu s armádou Thorů, zabijou Kapa i Rodyho a tím ukončí válku. Lidi jsou šťastní, že je konec a zvolej si Giriče dokonce za prezidenta. A tak končí tenhle příběh. Ale Watcher chce Tonymu povědět ještě o jedné realitě. Tam Steve přijal Tonyhu nabídku na pokec a v poslední chvíli změnil svoje rozhodnutí hodit na něj miniaturní EMP zařízení, který by mu vyřadilo zbroj. Shield si ale všimnul toho, že Cap má u sebe tajnou zbraň a vypustil klon Tora, který čekal v záloze na hoře ve vrtulníku. Naštěstí tady se všichni hrdinové spojili dohromady, aby ho porazili, takže nikdo nepřišel k úhoně jako v původním komiksu. Tony zachránil ta Cap pak zachránil Tonyho, všichni se sesypali na Tóra a bylo po všem. Iron Man s Capem se pak sešli a konečně začali hledat kompromis ohledně zákona o registraci. Samozřejmě, že v něm museli udělat spoustu změn, aby byl pro všechny přijatelný a tyhle změny se vládě nelíbily. Ale vzhledem k tomu, že se všichni v téhle realitě chtěli vyhnout válce, se nakonec podařilo dosáhnout tohle kompromisu. Kontro nad celou databází hrdinů, teda nakonec dostal kapitán Amerika s Tonym Starkem a ne vláda. Všechny data byly bezpečně na zašifrovaných serverech Stark Industries a pod společným vedením kapas s Iron Manem začaly být hrdinové ještě jednotnější než kdy dřív a z Avengers se stala nezastavitelná síla dobra. To je všechno, o čem Watcher vypráví v tomhle tom příběhu, jak vidíte, zanechává tady Tonyho v lehčí depresi, ale nechte mě ještě jen tak rychle natáhnout tohle video na 10 minut. Tohle je v podstatě přesně to, o čem jsem mluvil v tom videu, kdo měl pravdu v Civil War. Lidi v tomhle komiksu se prostě chovají tak trochu mimo charakter, protože scenáristi potřebují, aby se stala ta občanská válka, která je kurva v názvu komiksu, že jo. Fakt mám pocit, že normálně by se všechno mělo vyřešit tak jako v druhém příběhu tohle komiksu, anebo by kontrolu nad Shieldem a celým programem musel převzít někdo jiný, jako Girinč, jako se to stalo v prvním příběhu, aby to všechno posral. Jinak k té válce nemohlo dojít. I když teda mám pocit, že Capstone by se možná dokázali dohodnout ještě předtím, než došlo k celému tomu srazu uhořící chemičky, kde byl přítomný Klontora a tak dál. Nicméně chápu, že ten komiks potřebovali udělat o trochu zajímavější. A když jsme u toho, jak udělat něco zajímavější, co takhle udělat zajímavější vaší televizi, s touhle věcičkou známou jako Chromecast. Tohle zařízení vám umožní poslat jakýkoliv video z YouTube, Netflixu, HBO, Go i tuny dalších servisů z mobilu, přímo na vaší telku. Existuje verze v Full HD, která stojí po jejich 8 pak Full HD v 60 snímcích za sekundu, nějaká updatovaná verze za 1200, i 4K varianta za 2300, a pak dokonce i jedna čistě na audio, která přemění jakýkoliv práky na Bluetoothový. Já používám tuhle kravinku už asi rok, každý den v podstatě, a je super cool, že dokáže tu televizi i zapnout. Blbý je, že pokud ji chcete vypnout, tak budete pořád potřebovat ovladač nebo aspoň Google Home, na který můžete zařvat, aby tu televizi vypnul. Každopádně ty na všechny možné chromkásty v popisku tohle videa. Hádám, že tam můžu hodit i ten Google Home. A to už by bylo všechno k tomuhle videu. Díky moc všem MVP patronům i vám ostatním zasledování A samozřejmě, pokud se vám video líbilo, můžete dát like nebo odběr. Pokud ne, můžete dát dislike nebo napsat nasraný komentář. Nebo samozřejmě, teda pokud se vám video líbilo, můžete napsat pochválný komentář. Okay. Mějte se, jak nejlíp můžete a uvidíme se zítra. Dalšího videa nebo na Twitchi, kde streamuju každý pondělí, středu a pátek od dvou do pěti. Ještě asi měsíc, než se ty časy kompletně změní. Pic.